Mám ji tam dropnout? Asi jo. Oh, oh. Pomoc! No, pozor na to nikdo. Nedejšej, to je kurva. Fajne! Heš? No, ne. Zavři ho tam s tím. Ha! Cože? Prdele, pomozka, kudy. Co to je? Ahoj. Z začátku. Já nevím kudy. Sebe vrahu. Ty vole, to je nahlas. Dávejte dobrý pozor. Tohle je pro vás, diváci. To je podle mě hlubší, než čekal. Mimochodem, nedělejte to. Fire! A víš, že jo, majdne. Všechny to... Vole. Tratil z toho dva. Au. Já nechci skákat ven z toho okra. Ty vole! Co to je? Majdne, nikam jdu! Já nevím. Nevím, že Majer, pojď dovnitř. Pojď zpátky. Ono to jde na mě, zavři dveře. Nahoru. Tak, a je půjte. Ty vole, kava je za zás tak leko. No.